Když jsem začínal já, to bylo 15 let, začínal jsem v GSR Cupu. Tehdy to byly jedny z nejlepších závodů v České republice. Bohužel teďka ten rok, když jsem měl výjimku od autoklubu, tak jsem byl vyloučen z toho šampionátu, protože pan Charous z Prahy nevěděl protézy, když jsem měl 16. Bohužel autoklub se za mě nepostavil, když jsem měl výjimku od ní. Takže jsem začínal od 16 dní v GSR Cupu a na této dobu strašně rád vzpomínám, protože jak jsem říkal, závodil jsem tady si mohl s tím tátovi, který tam potřeboval jsem tu špičce. Takže když jsem se dokázal přibližovat, tak je to strašně moc bavilo a měl jsem se dobrý pocit. A zhruba v 18, v 19, když jsem vyhrál backupy v Fiesty, tak jsem začal pošlehat po něčem jiným. Byli jsme v Německu na testování na Porsche Carrera Cup, v jednom z nejlepších týmů, jsem se účastnil jednou denním testování. Tým mě chtěl nasadit na příští rok, ale řekl, že musíte přijít 40 000 euro jako vadě. To se nám nepovedlo, tak jsme přemýšleli, co budeme dělat dál. Tam právě vznikla ta moje myšlenka na to, abych zkusil něco jiného a rozhodl se pro lidi. Takže jednou okruhou Pixlu, tenkrát jsem tomu říkal, že ten chce z těch hováka, jsme přestavili do Ačka. A začal jsem takhle jako závodit rally. A samozřejmě ještě když budu reagovat na mistrovství světa a v dnešní době, tak už vlastně nemám k tomu co říct, protože všichni to známe, jak to tam vypadá a doufejme, že třeba tady Peťa nebo kdokoliv jiný z těch už tam brzký době ukážu. Buďme rádi za to, že Škodovka je taková, jaká je. Myslím si, že nám je skvělota, jak ty se neví, tak i ty záměrní. A chtěl bych popřát hlavní týmu, aby vůbec dál existoval, aby dokázal dělat tady rychlý auta, ať už jedno, jak jestli to bylo R2, nebo jestli to bylo R5, ale prostě, aby ten český motorsport, když to chce pořád byl, aby nám to nepřijel si dělat. To bych hlavně chtěl. Myslím si, že takhle bych já se cítil dovolen diváka, dovolen fanouška, tak já budu radši si na závěr, kde pojede hodně aut. A dneska po mistrovství světa je tam 10-12 VCček. Je to všechno, když se podíváte na ty doby dřív, tak jich tam bylo 15-20. Já jsem závěděl v roce 2006-2007, tak bylo 25-20 VCček na startu. A to si myslím, že FIA by se měla myslet tady tím způsobem, jak prostě přilákat víc těch továren, ale hlavně těch soukromých týmů, kteří si to dovolí a budou mít na to ty finance pro zlatovat. Takže v dnešní době, když se podíváme na výsledky, tak pracuje VD6-7, pak už budou R5-ky. To je takový smutný pohled, když samozřejmě ty auto jsou krásný, jsou nádherný, je to top technika, ale myslím si, že je to tak finančně náročný, že je to až nesmysl. Já jsem měl osobní auto. Takže kdyby se z mýho pohledu udělala nějaká třída R5+, tak to auto bude třeba o vteřinu na kilometr pomalec, když je to letecké klasické VRCčko, vy jako diváci to nepoznáte. Nepoznáte a mohlo bych být dnes na 25. To je můj osobní názor, to je obecký, ale bohužel to taky nemůžu zmínit. Dělou si byl složitější, protože on opravdu byl na Polivě a když si pamatuju, když tě jsme jeli závod už čtvrt, tak jsem dostal poprvé nový, na kvalifikaci na Michalý Tranik jsem dostal poprvé v životě nový klíče stoly, který byl lepší a ten tým mě koupil. A já jsem byl zvyklý na žlutý vedy, které nebyly zalepený v té folii a nebyla taková ta impregnace. Jako ty pičky, takže jsem zatočil doleva, dostal jsem svých, který se bezvládnul a mohl se vrátit na bod. Takže bylo po závodech, než jsem tu kádu směrně někomu dotlačil zpátky do doleva, tak teda on byl pryč. To se mi tam, takže a pokolní kluci říkali, že strašně rád, on byl přišel. Takže jsem na závodu rád projekt, jak jsem přišel jako malý půl odhlásit. Přijeli jsme do díly někrát do Rychu nad Kněžnou a tam jsem viděl, že tam děda je. Takže dostal jsem nejdřív strašně vynadáno, ale pak jsme do noci ten rám ještě narovnali a v tu záhy jsme pokračovali. Takže můj asi největší školu, když jsem začínal právě, tak taková mě dal uvídat. Pan Semář si dokonce do naší díly promotory, který mu upravoval můj děda, můj dědeček, takže mám vzpomínky na něj, jsem byl dobrý. Otec s ním byl několik měsíců na stejný pokoji na vojně. Zažili spoustu krásných závodů, závodili proti sobě. A samozřejmě byl to talent, byl to obrovský talent, je to obrovská škoda, že odešel tak brzo, že se stalo to, co se stalo. A na druhou stranu na to nedokážu odpovědět, protože na kdyby nedokážu prostě říct, jak by to bylo. Na kdyby se motorsportu nehraje, ale
myslím si, že on by to dotáhl samozřejmě. Mám okno zhruba 2 měsíce před závodem a půl roku po závodu, takže se na to vesí. Ale samozřejmě byla to největší nehoda, kterou jsem kdy zažil. Nepřál bych to nikomu. Dokonce z toho existuje nějaký video, který táta si už myslím zničil. A vypadá to, že nám praskla pneumatika, prostě asi 215 km za hodinu. A jak jsem říkal, já z toho nemám vůbec nic, akorát dvě velké věci na hlavě. Tuhle tu dobu nevím, dokážu se tím představit, že bych tam ty historiky, když spolu nevím, že ten čempionát je hodně kvalitní, když se podíváme na Vltavu, tak to jsou nádherné hodiny. Ale na druhou stranu zatím je to nálepka. A třeba to doba přijde, ale teď to nejde, takže uvidíme to pár let. No přesně tak, jak přijde to bude, tak jestli budou ty historici povolení, tak to bude všechno jistě. Tady už říkal, já mám skvělou závodnickou rodinu, jak můj děda, tak můj táta závodili. Takže tomu rozumí, věděli do čeho budou i se mnou a přesto ten risk podstoupili. A jsem rád za to, jak mám rodinu, že bez ní bych tady taky dneska neseděl. A co se týká fanoušků diváků, bez vás by to nešlo dělat. Děláme to samozřejmě pro sebe, děláme to ale i pro vás. A já jsem rád, že jsem zažil ty doby s VCčkem v roce 2006-2007, kdy v Německu, v Trieru jsme měli absolutně největší aplaus ze všech. A bylo to díky vlastně českým fanouškům, možná je tady někdo z vás sedí dneska, takže tam to bylo trošku jíst, malinko. Ale bylo to skvělé. Ty český fanoušci víte dneska sami, že i v těch záběrech, i když třeba česká posádka není, tak tam vždycky ty český vlajky se vlajky objeví na všech závodech mistrovství světa a to si myslím, že na to můžou být pyšní všichni. Ty tady máme opravdu ryze motoristický fanoušky, který nezahalej dneska v kole.